V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout i nějaké osobnosti, které měly pamětní desky a pamětní desky zmizely. A zmizely nejenom v Praze, ale i v jiných městech. A co vy na to, pane Zbořile? No, nesmíme to všecko dávat za vinu paní Jourové, která se postavila na stranu té rezoluce Evropské komise, kterou podpořila přepisování dějin. Ono je to složitější, než aby jedna nevzdělaná komisařka mohla toto ovlivnit. Je to jednak záležitost biologická. Prostě tady už nejsou pamětníci. Lidé mají zprostředkované znalosti o tom, co se odehrávalo a nechápou nebo těžko se jim vysvětluje, jak to doopravdy bylo. A navíc se zdá, že ta historická obec zcela záměrně vytváří takzvaná historická fakta, která pomáhají tomu výkladu historie k tomu, aby se jí nedalo skoro porozumět. Povídání o Vlasovcích v Praze a o těch armádách, které osvobozovali Prahu, je natolik příkladné, nebo člověk, který si něco pamatuje, tak je překvapen, že někteří lidé mají odvahu ne přepisovat dějiny, ale říkat pravý opak toho, co se stalo. Když se uctíval ten 27. leden jako den holokaustu, tak představitel Ruské federace nebyl pozván do Osvětimi, kterou ta Rudá armáda osvobodila. K tomu se u nás hned objevily komentáře, že ji neosvobodila, že SSáci utekli, takže oni přišli, ta Rudá armáda, do míst, která byla osvobozená. Ale v zápětí zjistíme, že v Jodvašem se sejdou hlavy státu v tom památníku holokaustu v Jeruzalémě, se sejdou hlavy států, kteří vzpomínají na tyto události úplně jinak, než ta Evropská komise v čele s jejím mluvčím, kterou se tentokrát stala paní Jourová. Takže je to záležitost historické paměti a vybavování si věcí a pak samozřejmě teprve to odradování. Takže třeba já jsem pamětník když ještě na 5. května stávali děti v uniformách, původně skautských, sokolských, později pionýrských, u pomníčků obětí Pražského povstání a ty byly po celé Praze. Dneska, pokud je chcete hledat, tak to dá velkou práci a dokonce i ten pomníček tady na Valech v zahradě nebo v parku proti oknům bývalého ministerského předsedy Topolánka, kde byl zastřelen člověk 9. května v 9 hodin ráno, umíral tam a když mu šel lékař pomoc, protože je tam ostřeloval nějaký ozbrojený Němec, tak ho zastřelili i toho lékaře a to už bylo ve 3 hodiny odpoledne. Pomníček u Černínského paláce, kde skutečně byl pochovaný i ten sovětský voják, tak tam chodí jenom ruští turisté, kteří o tom ale vědí, to je zajímavé. Těch příkladů by se dalo asi najít nepočítaně. Snad stojí za připomínku, že takzvaná zapomenutá oběť senátorky Plamínkové byla vzpomenuta tentokrát u příležitosti jejího výročí narození 5. února 1875 a byla vzpomenuta docela zajímavým filmem, který ukazovala, myslím, Dvojka České televize, nebo na Jedničce to bylo, to si už nejsem jistý, ale byl to film popisující vlastně zapomenutou oběť
nacistického režimu a významnou ženu mezinárodního feministického hnutí, navíc odanou masarykovským idejím první republiky. Samozřejmě hned se objevil útok na Františku Plamínkovou, že byla taková nebo onaká, což je jakýsi materiál sepsaný z archivu buď gestapa nebo nějakého německého zdroje, ale to asi nebude mít velký vliv na tu vážnost nebo nevážnost její významu, její politické činnosti, protože pokud si toho nebudeme vážit my, tak si toho budou vážit i jinde za hranicemi. U nás se jedna z těch protagonistek toho filmu, vlastně moje bývalá kolegyně Jiřina Šiklová, mluvila o Františce Plamínkové jako o zapomenuté osobě, na kterou jsme zapomněli, což trošku nebyla pravda, nebo neodpovídá to skutečnosti, protože někteří zapomněli, možná i Jiřina, a někteří nezapomněli. My jsme šli protestovat s kolegou Holubem asi před 5 lety, když zmizela pamětní deska Františky Plamínkové z domu na Staroměstském náměstí, kde dnes je ministerstvo rozvoje, a byla odstraněna, nevím z jakých důvodů, protože tam visela poctivě už od doby před rokem 1948 a tam jsme se dozvěděli, že ta deska nebyla zničena, ale že byla daná do vchodu toho ministerstva, pokud možno na místo, aby na něj nebylo vidět. Takže ne, že jsme na Františku Plamínkovou zapomněli, ale chtěli jsme na ní zapomenout, nebo někteří chtěli zapomenout. A to bez ohledu na to, že byla zastřelená v Kobylisích po Heydrichiádě, jako zřejmě proto, že také si dovolila napsat takový kritický dopis samotnému Adolfu Hitlerovi, na což se tedy nezmohli jiní čeští politici, ať už za války kolaborovali, nebo alespoň mlčeli. Takže ta ztráta paměti je svým způsobem i věc přirozená a očekávaná. Pochybuju, že studentům dnešních středních škol anebo i škol vysokých jméno Františky Plamínkové a její význam celoevropský nebo celosvětový vlastně, protože byla známá i ve Spojených státech, něco řekne, ale třeba by se mohli někdy u té desky zastavit, bude to chtít asi 4 nebo 5 kroků od těch pověstných taxikářů ze Staroměstského náměstí, ale možná, že by si tam mohli přečíst, kdo to byla a kdy tedy zemřela, proč zemřela.